Dnes jsme se přišli podívat do mateřské školy v Dobříni, protože zde probíhá druhá část, vlastně druhé pokračování semináře. Na první jsme byli v mateřské škole v Libušině ulici, tak jsme v kuchyni vaší školky. Paní ředitelko, co jste tady dneska dělali? Takže my jsme převzali štafetu z mateřské školy Pastelka z Roudnice nad Labem, kde bylo úvodní školení a seznámení s programem Skutečně zdravá škola a u nás už probíhá v naší krásné kuchyni školení paní kuchařek. Takže kuchyni jsme se mohli pochlubit, co se tu dělo? Proškolili jsme kolegyně z regionu, ze škol a z mateřských škol. Proškolil nás šéf kuchař Michal Křepelka. A co jste dneska vlastně uvařili? Dnes jsme si na menu připravili ráno tvaroh, čerstvý sýr s bylinkami, celozrnný chléb. A k obědu pan Křepelka nám připravil vynikajícího králíka na zelenině, se smetanou a knedlík. Tak já mám u mikrofonu šéfkuchaře. Dobrý den, vy jste přijel dnes do Dobříně. Jak jste se cítil, jak se vám to líbilo? Úžasná atmosféra, byl jsem velice mile překvapen, dámy měly úžasný zájem o vaření zdravé výživy pro dětičky a musím říct, že super. Jaké byly nejčastější otázky? Nejčastější otázky byly, jestli můžu toto použít ve zdravé jídelně. To je samozřejmost. Používáme spoustu surovin, který chceme použít, ale ve finále ve zdravé jídelně nejdou použít. Takže jsme měli diskuzi o tom, jestli ano nebo ne. Kde jsou limity? Jaké jsou limity, přesně tak. Co je nejdůležitější vlastně v tom, aby jsme mohli říci, že tedy vaříme zdravě? Já si myslím, že to je čerstvost, kvalitní suroviny, zatím se skrývá víceméně všechno, co my potřebujeme. Musíme se oprostit od jednoduchých cukrů a od konzervovaného masa a takovýhle věci, to vůbec nemá s náma nic co společného. V podstatě to nám ale svým způsobem řeší hygiena a potom samozřejmě nákupčí. Hygiena je u nás na velice dobré úrovni, víceméně na vynikající úrovni, protože naše hygiena hlídá spoustu věcí, které musí hlídat, protože by to i bez toho nešlo. A co se týče surovin, to je problém, protože spoustu cizích firem se snaží dostat na náš trh a prodat nám věci, které ve zdravé jídelně vůbec nemají co dělat. Možná někdo předjímá, že by ta zdravá jídelna svým způsobem vytěsnila českou kuchyni. Vy jste říkal, že tomu tak není. Ne, absolutně totálně ne, protože jak je vidět, vracíme se hodně ke kořenům naší české kuchyně a snažíme se my jako šéfkuchaři i tohleto jakoby dávat najevo, že vaříme český jídla, i když trošku modernějším způsobem. Jde to. Ale vracíme se k tradici. Vracíme se rozhodně k tradici, když trošku modernějším způsobem, protože česká kuchyně je relativně hodně složitá, trvá hodně hodin a my se snažíme různýma novýma technologiemi dohánět ten čas tím, že prostě použijeme jenom moderní technologii. Pravda je, že personál vyřídl? Těžce vyřídl, nemáme lidi, jejich nedostatek, školy neprodukují vůbec žádný děti, prostě je o to malý zájem, když dneska je každý druhý šéf kuchař, ale není to pravda, kuchařů je nedostatek, těžký nedostatek. Dnes jste vlastně připravil králíka, tuším na zeleninové omáčce. Na zelenině se smetanovou omáčkou, vlastně klasickýho králíka na smetaně s trochu tymiánu. Nevím, jestli dětem chutnalo, ale doufám, že jo, protože by to byla ostuda, kdyby ne. A králík byl perfektně připravený od kuchařky, která ho předtím naložila do oleje a bylinek, takže králík byl fakt dobrý. Co je nejtěžší, aby se prosadila zdravá výživa v globálu, v celé generaci, nejenom u dětí, ale i jejich rodičů? Hrozně jednoduchý peníze, co jiného. Musíte si uvědomit, že vlastně jsou to vaše děti, krmíte vlastní děti, takže a vlastním dětem přece nebudete dávat něco za pár švestek. Jo, tam jde o to, že prostě když pustíte nějakou korunu, tak ty děti se budou mít pomalu líp jak doma, protože doma se šetří. Myslím si, že dneska úroveň jídelen, jak ve škole, tak ve školce, je na vysoké úrovni, v Evropě nic takového neexistuje. V Americe tuplem ne, tam dostanete hamburgera a Coca-Colu a nazdar. To si myslím, že o zdravé jídelně vůbec není. Takže si myslím, že u nás je
perfektní závodní stravování, promyšlený, ten systém je promyšlený úplně fakt dobře, akorát prostě je to všechno o penězích. Dá se uvařit kvalitně, suroviny dají se sehnat, kvalitní suroviny, hold to stojí nějaký peníze. A ještě otázka, co ty děti jedí vlastně mimo ten hlavní stravovací systém? To je ta největší chyba, protože dnešní přetechnizovaný a uspěchaný době je to obrovský problém. Rodiče celý den pracují, pak přijdou domů a chtějí mít chvíli klidu, musí se starat o děti, musí jim dát najíst a to je ten problém, že prostě snaží se co nejrychlejší formou to dítě nakrmit. A šidíme se v podstatě. Samozřejmě. A šidíte hlavně ty děti, že jo? A nic víc, nic míň. Jako je to o tom, že prostě udělejte si na to čas, nečumte na televizi a najste se pořádně. Nic. Dobrá kuchyně, půl zdraví. Tak, přesně tak, jako je to vaše zdraví, i těch dětí zdraví, že jo. Jako když budete jíst furt nějaký uzeniny, ohřívaný párky, nebo pořádně udělanou polívku, teď ta polívka netrvá o nic moc díl, než rychlá polívka netrvá o nic moc díl, než ten ohřátý párek. Ale ta polívka je velký rozdíl oproti tomu párku. Že? Když ten párek bude kvalitní, tak mi to nevadí, ale když nebude kvalitní, bude z 10% masa, tak nemá co na stole dělat vůbec, na talíři. A tím bychom mohli naše povídání uzavřít. Takže já děkuji za váš čas, díky, že jste se věnoval roudnickým kuchyním a zase někdy příště před kamerou. Naschledanou. Já taky děkuji za pozvání a když nějaký příště bude, rád přijedu. Díky. Dámy, tak tedy co říci závěrem. Takže dnes jsme proškolili paní kuchařky a naším cílem do nového školního roku by bylo proškolit i rodiče a tím vlastně je namotivovat k tomu, aby v našem započatém trendu a v našem programu pokračovali i doma a abychom se i přiblížili k dalšímu ocenění a to je stříbrná medaile skutečně zdravé mateřské školy. Já vám držím palec, aby se vám to podařilo a zase někdy u vás ve školce. Naschledanou. Naschledanou, budeme rádi.